Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak přenést fotky a videa z vašeho iPhoneu do vašeho počítače. Jako první krok, co musíme udělat, že propojíme váš iPhone s vaším počítačem. Na obrázku se názorně můžeš podívat, jak tuto věc udělat. Pokud máme toto hotové, odemčeme náš iPhone a tím práce s iPhonem končí a přesuneme se do našeho počítače. Následně v průzkumníku ve Windows přejdeme do tento počítač. Zde můžeme vidět zařízení a jednotky, které máme do našeho počítače připojené. A jak můžete vidět, nachází se mezi nimi i můj iPhone, který mám připojený do počítače. Tento si rozklikneme, zobrazí se nám disk iPhoneu a opět se proklikneme do disku iPhoneu. Nyní můžeme vidět složky, které máme na tomto disku uložené. Nás ovšem bude zajímat složka hlavně DCIM, do které přejdeme. Následně se nám zobrazí její podsložky a zde vybereme složku 100 Apple. V této složce můžete vidět všechny fotky a videa, které jste vaším iPhonem pořídili. Následně už stačí jenom jednoduše označit fotky, které chcete přenést do počítače a překopírovat. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.